l'autre avec moi. Non, elle a été en bonne position. Regarde, justement, on n'a pas eu tout. Oh non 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 non. Takže ten má IBH, protože ví, kde stojíme jako. Takže mě pak střílí do stěny, kde stojíš ty. Eliminovány. Tak toto si v tím, vole. Tě napíše GG, ty vole. Boreček má 45 ku 3. Přesně. Ty vole, ale stejně to týpek, ty vole, ještě takhle zapne. To už jsem takhle jednou hrál s jedním týpkem, tyjo, ten tam jenom běhal a skrz stíny dával famacem všechny úplně. Nějakých 50 kilů. To je vtip, mi dojde, že to měl hosta, ten hacker. To bylo docela super. Každý už odešel, tam chtěl dělat jeho kádečko. To jde. To jde, no. 35 ku 3. Já nemám se to ani proti botu, on to má na TDMku normální. No ty jo. To já jsem se tvoje rád, takže to tak mám proti botům, ty jo, on se tady hezky. A to měl nějaký kosí. Druhý, třetí level, takže to kádečko těch 12 mít bude. No, snad jo. Videjku na support. Zase prohraju. To nevadí, ale skvělý, to bude tak mám prohraný, nevím proč. Marfie mi dostí smlouvu. Vidíš a už je po mně. Ne, tady ty brď. Vidíš, jak už vyhráváte. Já.